Je 19 hodin, vážení přátelé, a já volám pana docenta Martina Konvičku, abychom se s ním opět po čase povídali. Halo, halo, slyšíme se? A myslím, že teď už ano. Dobrý večer, pane docente, já vás zdravím opět po čase ve studiu Beta Svobodného rádia a přeji vám dobrý večer ještě jednou. Napodobně, to jsem rád, že se nám to podařilo zapnout. Podařilo se nám to zapnout, funguje to. Takže v poslední době se dělo spoustu věcí, které bychom měli probrat. V první řadě by mě zajímal váš názor na cášskou smlouvu mezi dvěma představiteli států, kteří nejvíce se podílejí na té imigrační vlně do Evropy, a politologové tvrdí, že to je snaha o vytvoření jakéhosi superstátu německo-francouzského a ostatní státy Evropské unie, že by byly jenom jakési přívěšky dobré naplacení. Jak to vidíte vy, tuto smlouvu mezi Merkelovou a Macronem? Ono to asi o moc jinak vidět nejde. Taky si všimněte, že to říkají samozřejmě s jiným citovým zabarvením, ale víceméně tomu říkají všichni politologové nebo komentátoři, tentokrát opravdu zleva doprava. Že jo, i naši nepřátelé, kteří by se rádi připojili nějakým způsobem k tady tomuhle patvaru, tak říkají, to je ta pravá Evropa, to je ta nejrychlejší ze všech x rychlostních Evrop, které se musíme nějak připojit. Zatímco samozřejmě skeptici a realisté s malým R říkají to, co my, že zkrátka se nám tady jaksi evropští premianti, ale tady bych to premiant řekl s takovou tou křivou hubou, abych tak řekl. Despektivně. Ano, takový ti snaživci, že jo, z té první lavice, které neměl zbytek třídy nikdy rád a plným právem, tak ti říkají víceméně, že to je jakýsi pokus o superstát. Podívejme se na to ale ještě z některých jiných hledisek. A teď bychom mohli z mnoha, ale první hledisko. Ten obsah té smlouvy se tak trochu tajil. Samozřejmě v úvozovkách, on pochopitelně se dá dohledat, existuje, že jo, ale i v německých, i ve francouzských médiích prostě se nekonaly debaty, nebylo prostě kmání, že by to vyšlo v novinách, abych tak řekl jednoduše, takže to bylo potichoučku, polehoučku, že jo, a co je šeptem, to je s čertem, neplatí jenom v běžných vztazích, ale platí to samozřejmě v politice. Další věc, která je naprosto bizarní, je, že když se na to takhle podíváme z takového nějakého státoprávního hlediska, tak tady vlastně uzavírá smlouvu federace, že jo, Bundesrepublik, a tvrdý unitární stát Francie. Takže ať se nám to líbí, a samozřejmě ta Francie má počtem obyvatel a tak dále sílu celé té německé federace, nikoli těch malých státečků. Takže z hlediska německé ústavy, když se na to podíváme, tak je to obejití a hrozné znevážení těch federativních států v podstatě. Protože najednou nějaká spolková vláda bude mít ty konzultace a tyhle ty věci, kde se na ty federální státy nebo federativní státy naprosto kašle. V tomto ohledu to je do značné míry porušení výsledku druhé světové války. Protože jaksi vítězní spojenci trvali na federativním uspořádání Německa a moc dobře věděli proč, protože věděli, že když Německo se stalo tvrdě centralistickým, tak nastaly problémy, že ano. A další věc, která mě zaujala velice, byla, to bylo i zveřejněno, že jeden z těch článků té smlouvy říká, že se Francie vynasnaží, aby Německo získalo buď místo v Radě bezpečnosti OSN, anebo větší váhu v OSN a podobně. To je samozřejmě další tvrdé znevážení výsledku druhé světové války a současně je to tak trošku humorné, protože si všichni dovedeme představit, jak ostatní členové Rady bezpečnosti, Spojené státy, Rusko, Čína, jak si před tím Macronem, že jo, jak se staví do haptáku a dají na nějaké jeho nápady, takže to je samozřejmě nesmysl. Další věc, je tam obranná spolupráce, velmi jako závažná na úrovni generálních štábů a podobně.
A tady je třeba si uvědomit, že Francie, byť legrační a jaksi operetní, tak je jadernou mocností. Ano. A takže se tady vlastně Německu, které naopak v mnoha ohledech jaksi nemělo nárok být jadernou mocností, tak najednou jakýmsi způsobem se ta jeho pazoura dostává k francouzským jaderným zbraním. To je další velmi nepříjemná věc. Další věc. Francie má velmi výraznou, řekněme, neokolonialistickou, nebo abych nemluvil takhle škaredě, postkolonialistickou politiku. Že jo? Existuje v Africe, v západní Africe zejména, jakési francouzské společenství národů a francouzské jaksi ozbrojené síly jsou leckde přítomny, leckde intervenují, leckde se zapojují do vnitřní politiky francouzské, teda pardon, africké. A takže zase to máme tomu rozumět tak, že Německo, které jaksi z dobrých důvodů bylo od kolonii odstřiženo dvakrát po dvou světových válkách, no. Takže máme tomu rozumět tak, že Německo se stává jaksi postkoloniální mocností, nebo co to tady jakoby je. Jo. Takže z mnoha a mnoha takových právních ohledů je to průšvih. Jiná věc je, že to naprosto logicky vyvolá odstředivé tendence v těch ostatních evropských zemích. Protože prostě s něčím takovým jsme do Unie nevstupovali, s tímhle se nepočítalo, tohle je lidově řečeno podraz. A ona je samozřejmě otázka, zda se některé země budou chtít připojit a jak, že jo, jak by se měli připojit k tomu superstátu. Tak Bement und Meren by věděli, že jo, my můžeme jako další spolkové státy Německa, ale už třeba pro, co já vím, Francii, nebo když plácnu Portugalsko, to je poněkud problém, oni ho nevezmou jako třetího do mariáše, že oni jsou příliš silní na tohle. Takže ono to k odstředivým tendencím povede. A já ty odstředivé tendence vidím vlastně paradoxně pozitivně. Protože jestliže si může udělat takovouhle jaksi smlouvu o nás bez nás, nebo pro nás bez vás, spíše pro nás bez vás, jestliže si ho mohou udělat tyhle dvě země, tak si ju samozřejmě můžeme a musíme udělat my s našimi skutečnými spojenci, V4, že ano, a dovedu si představit, že budou i jiné podobné jaksi regionální zájmy, co já vím, jihoevropské, jo, to se ještě uvidí, balkánské a podobné. A tím vlastně tenhle ten spolek opravdu odstartoval štěpení Evropské unie. A protože si, myslím, pane redaktore, oba dva přejeme brzký zánik Evropské unie, tak je to přes všechnu tu hrůzostrašnost vlastně zpráva pozitivní. Ano, z toho nevidíška. On je to takový paradox té moderní evropské a vlastně i české politiky, že mnohdy nemusíme opravdu dělat nic. Ti naši nepřátelé jsou tak neuvěřitelně arrogantní, neschopní a tupí, že se o ledaco postarají za nás. A je fakt, že ani od Francie, ani od Německa jsem demontáž Evropské unie nečekal. No ale člověk je pořád překvapen, že jo. Co, pane docente, říkáte na to, že se Macron i Angela Merkelová totálně vykašlali na třetí nejvýkonnější, nebo největší, ne nejvýkonnější, největší ekonomiku Evropské unie po předpokládaném Brexitu, a to je Itálie. Já jsem nedávno četl vyjádření Matteo Salviniho, který se cítil tím, že Itálii úplně odstřihli od evropského dění, a on se tím cítil poměrně dotčený. Tak to, rozumím, co na to říkám. No tak můžeme se na to podívat ze dvou hledisek. Já začnu tím, řekněme, arkánějším, takovým, řekněme, bizarnějším možná. Když se totiž podíváte na ty dva státy, na tu novou unii, na to Franko-Německo, a zalistujete si historickým atlasem školním, že jo, tak vás hned trkne, že to je přece Karolínská říše, že jo, ta obnovená... No, ano, Karol Veliký, Franská říše, ano. Obnovená západořímská říše za Karlovců. Ale, a to je třeba si uvědomit, ta obnovená říše za Karlovců, pakliže to bylo tak, jak se říká v učebnicích dějepisu, protože to je doba takzvaných temných staletí a vlastně o tom víme velmi málo, ale pokud je to historické vyprávění blízké pravdě, tak ona byla obnovená v Římě. A rozhodně k ní patřila severní
Růží, protože tam tehdy byli Byzantinci a muslimové a kdo ví kdo, ale zkrátka bez tedy nedává příliš smysl. Je to prostě patvar, který je k ničemu a ona, to vyprávění o té Karlovské říši v podstatě je takové, že dvě mocná království, nebo dva mocné národy spíše, může se blíž se o tom tak mluvit, a je v podstatě jako německy mluvící a francouzsky nebo fransky mluvící srdvíjak, mluvící část Evropy, jak si uznali tu římské kurie, že jo, papeže. A proto ta Karlovská, nebo díky tomu ta Karlovská říše byla možná, řekněme. A tohleto jakýmsi způsobem tady není, takže je to taková židle na dvou nohách. Jo, na třech nohách už židle stát může, že jo, ale na dvou ne. No a ten reálný, takový ten současný pohled je asi takový. On Matteo Salvini je neuvěřitelně sympatická postava. Je to prostě chlap, kterého bych volil, anebo bych s ním šel na pivo, anebo prostě, já myslím, většina posluchačů a zejména posluchaček by s ním ráda jela na dovolenou nebo tak něco. Ale současně mi přijde, snad mi posluchači odpustí, současně mi přijde pořád ještě trochu naivní. A to v tom smyslu, že pořád doufá, často o tom mluví, v nějakou reformu Unie, možnost napravení Unie, vyspravení Unie a podobně. Já bych si hrozně přál, aby ty jeho sny pravdivé, ale prostě nevěřím tomu. Z mnoha a mnoha důvodů nevěřím tomu, že je zemím, jako je třeba Švédsko, jako jsou některé regiony, že je těm zemím ještě pomoci. Takže takový současný a realističtější pohled Itálie, ale samozřejmě jsme to, abychom radili Italům, ale řekněme, jako ten kibic si toho může nažvanit, že jo? Viděl bych budoucnost italské politiky opravdu ve spolupráci evropské. Nakonec, co si budem povídat do novady z českých, třeba do Benátek, blíže do Paříže, jo, i když jazykově a jinak jsme si dál, že jo? A ta Itálie už prostě jaksi se vzpamatovala a chytila za nos, nebo to italské vedení, to německé a francouzské vedení k tomu má, zdá se, čím dál, tím dál. Jo? Ale chápu to Salviniho rozčarování, nebo to italské rozčarování a chápu to zejména v tom postkarolínském kontextu, který je, jo, my jsme nebyli součástí Karlovské říše, ale Itálie ano, takže pro ně to je mnohem, řekl bych, takové jako citovější. Co říkáte na následnici Angely Merkelové v čele CDU? Já neumím vyslovit to jméno, ale... Já taky ne. On to neumí nikdo, že jo? Ale kdybyste nám poradil nebo prozradil, pane redaktore, takhle. Já to neumím říct. Já ji říkám EKK. No ano, LKK, neumím to říct slušně, abych tak řekl, ale tak pokusím se, jo, to, co mám na mysli, opravdu nepatří do éteru. Jestliže Helmut Kohl označil Merkelovou za snaživou žačku a kde si se nechal slyšet, že se do těch vysokých funkcí proseděla, ano, tak si dovedu představit, že tahle jejich následnice je ta, která se jak si proseděla do blízkosti snaživé žačky. Jo? Vždyť to je úplně vidět a je to to, o čem jsem často ještě jako začínající aktivista, když jsem si ještě nedával takový pozor na ústa, tak jsem o tom velice často psal. Jsou to takový ti šprti v akci. Jo? Opravdu, a Petr Hampl o tom taky pěkně hovoří, když vlastně mluví o tom, že do těch čelných příček západní politiky se lidi jak si prointrikovávají a prošplhávají, místo aby se nějak zasloužili, nebo prožvali, nebo proboxovali, nebo probojovali, nebo propracovali, tak se tam prostě přiserou. Jo, to je nejslušnější slovo, které mě napadlo. Takže si představte tu okousávanou fenu, která tou trpělivostí se dostane na vysoké místo. A pak je ještě v té smečce, a pak ještě jedna fena, kterou ta okousávaná fena okousává, a to je ona, jo? To je ta budoucí následnice. A je to prostě osoba ze stejného typu a stejného rodu, jako je Macron, jako je Tereza Májová. Jsou to prostě postavičky jaksi neuvěřitelné. Postavičky, které si dovedeme představit,
jako nějakou, řekněme, podřízenou úřednici na poště. Jo? A pro boha, milí posluchači, nic proti pošťačkám, poštmistrům, poštovním doručovatelkám a podobně, jo? Tak někde jinde než na poště, prostě v nějakém jiném úřadě. Prostě jako tu bábu, co v nějaké korporaci ořezává tušky. Jo? A najednou ju tady máme v čele, jaksi v čele státu, v čele velkého státu. A je to prostě takové zvláštní v té Evropě. A víte, z čeho já mám strach právě u této nové dámy? Nevím. Mám strach z toho, že každý nový koště dobře mete. A jestliže Angela Merkelová už se v té vysoké politice pohybuje řadu let, už v podstatě se naučila občas používat i diplomacii, tak tato dáma to je člověk, který bude chtít ukázat, že jako ve všech úřadech, kde někdo nový vystřídá toho starého, že je lepší. A čivava, pane redaktore, čivava nebo nějaký podobný čokl. Ano. Bude prostě vsteklá a zlá. Ano, ano, to ano. To je ono. Ale přesně tak. Zase podívejme se na to teď z hlediska, abych tak řekl, českých národních zájmů a ne z hlediska nebohých německých přátel. Vždyť dobře. Jo? Zatímco ta Merkelová už to byla taková, nebo je taková obtloustlá čivava, která už se jako vyzná a ví, kde má tu misku, jo. Tak tahle psa se bude prostě vrhat po nějakých nohách a štěkat jaksi kolem sebe, občas rafat, a to jenom prospěje k sílení opozice, nebo té vlastenecké opozice v Německu. Takže tady bych byl klidný, i když strašné to samozřejmě bude. Další taková věc, která mě na té cářské smlouvě zaráží, už se to zmínil, tak je postoj Macrona, který je největší propagátor evropské armády, spojené evropské armády, a zároveň tedy přístup té spojené evropské armády, kterou chtějí společně budovat, přístup k těm jaderným zbraním, protože Francie je má. A druhá taková věc, nejdřív bych se zeptal na tu druhou věc. Oni chtějí prosadit Německo do Rady Evropy s právem veta. Umíte si představit? Do rady bezpečnosti OSN. To jsem řekl, ano, do Rady bezpečnosti. Umíte si představit, že by tam sedělo Německo a se svými... Že by tam seděla ta čivava? No právě. No, podívejte se, já pevně věřím, nebo já jsem si naprosto jist, že se to nestane, jo. Protože ty mocnosti, které tam teď jsou, ti stálí členové mají právo veta, a to jsou mimo jiné Rusko, Spojené státy a Čína. A vedení těch zemí, teď jako, aby bylo jasno, nemusí nám být sympatická Čína nebo Rusko nebo tak, ale oni nejsou na hlavu padlí. A dovedu si představit, že kdyby s tím návrhem přišel, řekněme, Mitterrand a chtěl by je ukecat, aby tam přijali Německo Helmuta Kohla, takže by to třeba prošlo, jako jo, ale tohle to ne, to se prostě nestane. Tam přece jenom jsou rozumní lidi. Teď se dostáváme právě v souvislosti s touto smlouvou, se teď ozvala zase Evropská unie, že by, protože to je něco, čemu Evropská komise tleská samozřejmě. To je výborné, jo. Oni to dělají ti eurodobroseři pořád, že jo. Oni tleskají přílivu migrantů, kteří zničí evropskou civilizaci, a oni tleskají jaksi smlouvě, která zničí ty zbytky těch procedur a toho fungování Evropské unie. Jako, už jsme si zvykli. Jsou to prostě šílenci, blázni, jo. A tak ať tleskají, že jo. To je jako, kdybyste byl sestřička na psychiatrii a teď byste byl tam ty chovance Jourovou a tyhle ty lidi, oni by tleskali, no tak byste je nechal tleskat. No jistě. Za tleskání jim přece nebudete trestat. Jo. Že jo? Ale chci se ptat na něco jiného. Co říkáte tomu, že právě z Evropské komise vypadlo, že by členské státy Evropské unie měly povinnost na své náklady dávat lékařskou péči migrantům na stejné úrovni jako lidem z Evropské unie v jednotlivých státech, kteří si ovšem ale platí to zdravotní pojištění, tedy řekněme zdravotní daň. Já jsem samozřejmě tu otázku čekal,
prozradím posluchačům, že jsme si mezi vždycky tak jako krátkým telefonem řekneme hlavní okruhy. Doufám, že jsem neudělal nějaký... Ne, to je v pořádku, já to říkám taky. Ale řekl jsem mu trošku později, myslel jsem, že ještě ty franko-německé kretény... Můžeme ještě dobrat další věci. Můžeme se k ním vrátit. Otázka teda zněla, co říkám na nápad poskytovat imigrantům péči lékařskou ve stejné kvalitě. Aniž by museli platit samozřejmě na náklady toho státu. No tak, že to je imbecilita jako úplně všechno, co vylízá v posledních cirka 7 letech z Evropské unie, to je jasný, ale pojďme se na to zase podívat tak trošku z různých stran. Tak nejjednodušší způsob, jak poskytovat těm novoevropanům péči ve stejné kvalitě a nejlevnější, je samozřejmě zhoršit kvalitu té péče, kterou poskytují staroevropanům, že ano. Prostě neposkytovat třeba žádnou, nebo co já vím, injekci fenolu, když se někdo stěžuje, to by šlo a to by vyšlo levně, že jo. A my samozřejmě víme, že už se to děje. Ne teda ta injekce fenolu, ale takové zprávy, které probublávají, ale dají se samozřejmě do... jsou horšování standardu zdravotní péče například v Británii. A je to tam jednoznačně způsobeno prostě přetížením tím, že jsou tam jaksi miliony novobritů, kteří nepřispěli do systému a nikdy nepřispějí, kteří mají jaksi nejrůznější nemoci, choroby a poruchy, na které lékaři nejsou zvyklí, špatnou administrací samozřejmě té lékařské péče, tím, že jaksi v Británii vyučení nebo vycvičení, vystudovaní lékaři a sestry tu práci dělat nechtějí, odcházejí, co já vím, do Kanady, do Švýcarska, kamkoliv, jo, a na jejich místa přicházejí, jak se říká, doktoři a nikoli inženýři, ale třeba zdravotníci od někud prostě z Karáči a Lahore, jo. Takže to už se v Británii děje a tam jsou nakročení, že jo, a nepotřebují k tomu ani Evropskou unii. Druhá věc. Je naprosto evidentní, že když něco takového Evropa, jak si vím, nebo Brusel vymyslí, tak to přišel zneužívat, nebo využívat. Jo? Já bych jako nerad, znovu to zopakuju, tohle to není nic proti těm přišelcům. Oni se chovají racionálně. Oni se chovají úplně stejně, jako bych se choval já, nebo tady pan redaktor, kdybychom se prostě narodili v Kongu. Jo? A ono už se to... Asi před 3 lety, no bylo to v roce 2015, přece obletěl média takový ten utopený chlapeček na pláži, no, že jo? No. A plakali a dělali hysterické scény, že zabijíme děti, že Středozemní moře se stalo hřbitovem a tyhle ty prostě citovky. A pak vyšlo najevo, že ten chlapeček cestoval s tátou tím člunem, protože ten táta si chtěl nechat spravit zuby. Pamatujete si? Ano, pamatuju, ano. A mířil snad, nevím, že tu byl, ale nebyl to prostě žádný uprchlík, jenom mu to přišlo levnější a možná zábavnější, než jak si letět letadlem. A asi potřeboval na ty zuby ty peníze nebo co. A že to je tak šílené, jo? A to oni toho, ti chlapíci a ty prostě ti frajeři toho budou využívat, jo? To je logické, že jo? Kdo by toho nevyužíval? Podotýkám, že v Africe žije něco mezi 500 000 000 a 1 000 000 000 lidí, jo. Já nevím, kolik tam mají pokažených zubů, nebo kolik potřebují, co já vím, plastických operací, ale dovedu si představit, že hodně. A když jsou v Bruselu takový idioti, no tak není divu, že to ti pokusí, a opravdu říkám využít, opravdu neříkám zneužít, všimněte si. A další věc, samozřejmě. Teď jdeme ještě trošku dál. Současně proběhla médií neuvěřitelně bizarní zpráva. A byla to zpráva zdravotnické organizace. To je instituce, která byla ještě před 10 lety vážená a ctěná. Jo. A oni tam vykládali, že migranti, kteří přicházejí do Evropy, jsou zdraví. Ano. A onemocní až v Evropě, jako vinou asi špatného ovzduší, nebo já nevím čeho. Je to tak fakt týden, maximálně 2, dá se to snadno najít. A já na to koukal, jak z jara, říkal jsem si, no samozřejmě, že jo, máme leden, jo, a když si prostě představíte, že vycestujete někde z příjemného středomořského klimatu, někde z Libie, nebo
kde jste prostě čekal na převoz a dostanete, že jo, mrzne občas, tak dostanete rýmu. Že jo. To se stane. To se stane naprosto nutně. Stejně jako když bychom kdokoliv z nás teď sedl do letadla a odletěl do Indie nebo do, tak s velkou pravděpodobností během 3-4 dnů máme průjem. Vylížem se z něho, jo, žádná cholera to nebude, vezmeme si a přejdem, ale zkrátka ta... Pane docente, zaražte. Začal nám strašně blbnout Skype. Přeskakuje to strašně. Je slyšet každý třetí slovo, takže uděláme to tak, že já vám zavolám po telefonu, jestli to nebude lepší, protože takhle posluchači z toho skoro nic nemají, protože to hrozně blbne. Začalo to hrozně blbnout. Nebude stačit vypnout, zapnout? Já to vypnu a zkuste teda zapnout a uvidíme, jestli se to nezmí. Jasný. Tak, vážení přátelé, já zkusím pana docenta zavolat, jestli to bude lepší. Haló? Tak, jak se slyšíme teď? Slyším dobře, co vy? Ne, tady to strašně vypadává. Tady to strašně vypadává. Nepříjemný posluchač, může nám dost vybitý telefon. Jej. Budeme to chcet udělat po telefonu, ne? Umíme to po telefonu a nemáte tam po ruce nabíječku, že by se to tam stačilo nabíječky? Já už jsem poprosil ženu, takže... Protože já si ho musím taky nabít. S tou nabíječkou, jo? Takže... Jo, já to musím taky udělat, protože to mám taky vybitý za ten celý den. Takže já teďka vypínám Skype a zavolám vám po telefonu, ano? Tak volám pana docenta Konvičku po telefonu, protože ten Skype opravdu strašně zlobil. No. Tak jak se slyšíme teď po tom telefonu? Slyším vás trošku, no. Já vás slyším dobře, já to můžu zesilit asi, abyste to slyšel líp. Dobře. Takže kde jsme to skončili, pane docente? No, skončili jsme u toho, že při změně prostředí většinou lidi trošičku onemocní. Ale, a to je to, čeho si nejspíš všimli ti šílenci z WHO, ale mnohem jaksi šílenější je, a co si o tom budeme povídat, jsou nemoci, které ti lidi sebou jaksi přinesou, takové ty dlouhodobí, chronické, na které se samozřejmě při prvním nějakém vyšetření v táboře těžko přijde, jo, a které jsou tady tajeny, ale které se prostě nutně dějí. A tady zase si k tomu bych jenom tolik, že není to tak dávno, co vlastně člověk, když cestoval do tropu, tak se doporučovala různá očkování, že jo, prohlídka před cestou tam, prohlídka před cestou zpátky, a tohle z toho v té výtačské politice evropské naprosto zaniklo. To se prostě neděje. A tady si zahráváme se strašnýma věcma, ke kterým prostě může dojít, možná už dochází, a které, jakmile prostě vypuknou, tak budou neuvěřitelně těžce kontrolovány a neuvěřitelně těžce jaksi drženy v šachu, protože tady bych prostě, aniž bych nějak strašil, uvědomme si, že nemoci jako cholera, pravé neštovice, tuberkulóza, lepra, prostě ještě různě po světě existují. A až se nám něco z toho tady v Evropě rozjede, tady v Evropě s jaksi privatizovaným a nezorganizovaným a takovým trošku lážo-plážo zdravotnictvím, tak si s tím prostě ty státy nebo ty země nebudou umět. Je to tak, protože vemte si jenom, jak přilítnu, mám dojem, že do Švédska ten pacient, který byl, nebo pacientka, která měla údajně být nakažena ebolou, tak tam honem udělali speciální oddělení, speciální boxy a já nevím, co ještě, naštěstí teda se, ale předtím byla ona izolována někde úplně jinde, protože to nebylo to jaksi uspůsobené, museli to nejdřív udělat. No a teď si vemte,
Zrovna jsem nedávno četl, že někde v té střední Africe se ta ebola rozjela takovým způsobem, že to je už epidemie nebo pandemie, nebo jak ho tam nazvali. A co když takový člověk, protože on se může přijít, může to v sobě mít a propuknout to může až tady a může nakazit kolik těch lidí. Jak by si s tím ta Evropa potom poradila? No, přesně tak, přesně tak. Nejsme toho schopní, že jo. Cestuje se, lítá se letadly, situace je mnohem, abych tak řekl, riskantnější, než byla, co já vím, v 50. letech, když bylo možné dát nějaké povinné očkování a podobně. A jestliže něco takového propukne, a ono to propukne se statistickou jistotou, tak budeme v obrovských problémech. Přesně tak. Navíc, co říkáte tomu, že už tady byly hlasy, že by se měli přece jenom začít hlídat hranice a kontrolovat ty zelené hranice. A teď se vracím zpátky k té cářské smlouvě, protože tam padla i taková námitka někde z toho okolí těch dvou hlavních činitelů, že by měly být upozaděny třeba země V4 a v našich, a teď to řeknu prostě, vlez do prdelských politiků už se ozvalo, že bychom měli zvažovat vystoupení z V4, abychom se mohli dostat do té rychlejší Evropy francouzsko-německé. Co? Ano, už jsem to zmínil, ale je dobře, že to připomínáte. My máme jedinou možnost, jak se dostat do té Evropy francouzsko-německé, protože všimněte si a připomínám, že oni žádné trpaslíky necvali, jo? A jediná ta možnost je, jak si stát se dalšími dvěma státy velkoněmecké říše, že jo, Bremen und Mähren, už to tady bylo, už tu historii známe a je to prostě od těch šílenců. To je taková naprostá nezodpovědnost, taková vyloženě zločinnost a dokonce já slyšel některé, byl to snad Fischer, některá ta vyjádření, jakože budoucnost Česká je v Německu a podobné věci, to jsou vyjádření, která jsou nikoli podobná, ale to jsou přímé kopie vyjádření druhoválečných kolaborantů typu Emanuela Morana. To nejsou trošku jinými slovy řečené ty věci, to jsou opravdu přesně ta slova. Ono to je logické, že jo, protože ono existuje poměrně málo způsobů, jak být kolaborantem a oni opravdu naskakujou na ty zavedené a je to, víte, takhle, my si tady notujeme, že je to špatně, ale ono možná ještě zajímavější a pozoruhodnější, než že to je špatně, je, jak to ty lidi, typu, já nevím, Hermana a toho již zmíněného Fischera, já nevím, jak se všichni jmenujou, jak je to vůbec může napadat, jo? A to teď nikoli z reminiscencí na druhou světovou válku, ale vždyť přece musí vědět, co se v té Francii a v tom Německu děje. A pro malinké připomenutí posluchačům, že jo, hnutí žlutých vest nejsou jen tak nějaké pouliční kravály, ale prostě výraz opravdu dlouhodobé nespokojenosti občanů se směrováním vlády a výraz naprosté arogance té současné vlády s těmi občany nějakým způsobem jednat nebo prostě ustoupit nebo změnit tu politiku nebo něco takového, že jo. V Německu dá se říct, byly nebo jsou každodenně porušovány prakticky všechny zásady, na kterých nějak ta demokratická poválečná Evropa stála. Jo? Od svobody slova, samozřejmě, až po takové věci, jako otevřené útoky na jednu z politických stran. Jenom za poslední přibližně 2 týdny jeden poslanec Alternativy pro Německo těžce zraněn, že jo, zapálené kanceláře v Drážďanech, zapáleno auto v Lipsku. To jsou přece způsoby, které opravdu, ale já to teď nechci přirovnávat k nacismu, o tom to není, jo? Ono to je o něčem jiném. To jsou prosím vás pěkně způsoby nějaké rozpadající se africké země. To jsou prostě způsoby Somálska, jo? To, že byly ve 30. letech aplikovány v Německu, to je pravda, ale jaksi typické jsou pro státy, jako je Somálsko, Nigérie, jo? A to Německo se tam opravdu řítí mílovými kroky. A
Teď jako, že nějací naši politici říkají, vždyť to je super, a tak já se ptám, těch politiků a těch hujerů, jste opravdu tak hloupí, že nesledujete situaci v té zemi? A nebo je to taková nějaká nostalgie po 90. letech, když jste prostě poprvé přijeli do Německa po převratu a viděli jste tam ty plné obchody a nablízkané podlahy na benzínových pumpách a tyhle ty věci. A podotýkám, tak si do toho Německa zajeďte teď. Ano. Teď si tam zajeďte teď, pokud obdivujete to 20 let staré Německo a zjistíte, že už to tak prostě není. Že když budou úplně lidoví, náhodně vybraná benzínka nebo parkoviště na německé dálnici vypadá hůř, než náhodně vybraná benzínka na D1 dneska. Tam větší nepořádek, větší chaos, méně naleštěné podlahy. Jo? Takže prostě tady není už to obdivovat. Ta země se řídí směr Afrika, aby taky ne, že jo? A netuším, proč bychom měli se z toho nějakým způsobem, proč by jako jsme měli. Snažím se na to teď dívat opravdu jako ten kolaborant, který chce něco dobrého z toho Německa a říká mu, tam už to není. A nebo respektive brzo to tam nebude. Já bych řekl, že oni jsou v rámci takový zaslepení pseudohumanisti, protože oni tvrdí, že přece jsou to taky lidi a že my musíme se, jak to říká třeba předseda Pirátů, pan Ivan Bartoš, ano? Že my se tady máme strašně dobře, jestli tady žijeme pak jak prasata v žitě a ty lidi nemají nic, tak, ty migranti, takže bychom se s nimi měli podělit. Ale sakra, co říkám já, my jsme tady, třeba já jsem celý život poctivě pracoval a platil daně. Moji rodiče, prarodiče, všichni jsme tady poctivě pracovali a platili daně. Ano, ano, ano. A co dělali ano, daní? Ti pseudohumanisti totiž, slyšíme se pořád? Ano, slyšíme. Na těchto aktivistech a pseudohumanistech je zajímavé, že pravděpodobně neví, co to je celý život pracovat a platit daně. Já bych jim to i odpustil, jo? Ale hlavně si opravdu naprosto pragmaticky neuvědomují, že když se rozdělíme úplně o všechno, tak nám nic nezbyde. A pak už a nebudeme už se moci jak si rozdělit znovu. Když se vrátím k tomu zdravotnictví, já teď budu trošku sluníčko. Já naprosto chápu, fandím a nic nemám proti různým, nebo spíše donedávna jsem neměl proti aktivitám typu, že nějaká katolická charita nebo jiná postaví v Africe nemocnici, jo? Že prostě pomáháme těm zemím, já nevím, řešit epidemie, stavíme tam školy a tak dále. To je, ale vždycky tohleto vždycky jelo, a pozor, Evropané to dělali, jak si co lidská paměť sahá, jo, to je třeba si uvědomit. Už křižáci ve svaté zemi zakládali špitály, jo, a tyhle ty věci a moc dobře věděli, proč to dělají. Ale vždycky se tohle to dělalo tak nějak z přebytku. Protože nemůžete prostě rozdat úplně všechno, jak si vydat se z kapitálu a tím potom už nemoci nebyt schopen jak si dát nic příště, protože ten obdarovaný bude chtít dál, že jo, ten na to si člověk velmi rychle zvykne, že mu něco dávají. A ta představa, že oni nemají nic a my máme všechno, no tak přál bych takovým lidem onemocnit, prostě nás pěkně, teda ne, že bych jim to nějak extra moc přál, ale opravdu onemocnit a vyzkoušet si, jak to skvělé zdravotnictví, kde máme všechno, jak funguje, jo, budou se možná divit, ale budou platit jako mourovatí, čekat v přeplněných čekárnách, různí jaksi lékaři na ně buď nebudou mít čas, nebo jim řeknou, že nejbližší termín je za 6 týdnů. A tohle všechno se stane při poměrně banální nemoci, typu, co já vím, zánětu močového měchýře nebo nějakému problému se zubama. Jo? A pokud nemáte opravdu hodně peněz, anebo opravdu hodně dobré kontakty, tak vás to prostě čeká. A ty lidi. Jo? A teď, takže představa, že se máme jako prasata, no, ve Španělsku, ve Francii, existuje teďkom hanlivá přezdívka nějak sondance, nebo jako bez zubí, jo. Říká se tam, mám to prosím vás pěkně z Jana Kellera teď, a říká se tak chudým, nebo chudším, to je třeba si uvědomit, chudším, ty lidi nejsou objektivně chudí, ale chudším penzistům, kteří nemají na zubní péči. Jo?
A něco, co před 20 lety v zemi jako Francie prostě neexistovalo. Ale existovalo to před 50 lety, že jo, bezzuby děda, to si ještě možná pamatujeme z našeho, já si to ještě z mládí pamatuju, že takový lidi bývali. Já to, taky. Ale, no, po válce si to starší, pamatuju. Logicky, jo, ale to, že dneska se to ve Francii považuje jako nadávka, odpovídající třeba naší nadávce Zemanovci, nebo prostě křupaní z venkova, nebo něco takového, to je přece strašné. To je přece strašné, že takhle se vyspělá země chová k lidem, kteří ju postavili. Jo? Nebo takhle, že tam mladá generace takhle se dívá na své starší lidi. Takže spravme zuby francouzským penzistům, a našim penzistům samozřejmě, a co zbyde, tak z toho, ano, stavějme z toho špitály v Africe. Ano, když už se ti nešťastní migranti dostali někde do těch řeckých a italských táborů a jsou tam a tvrdnou tam, ano, poskytněme jim zdravotní péči. Ano, dejme jim najíst a dejme jim vitaminama bohatou stravu, ale pak je pro Boha pošleme zpátky. Takhle bych to viděl. No, tak to by to mělo být, on už to říkal prezident Zeman tehdy, myslím, že to bylo na Kypru nebo na Maltě, nebo kde to bylo, že by se ty peníze, které se teď dávají do těch jejich sociálních dávek a jim se to nelíbí, tak že by se měli dávat do těch jejich původních zemí a na budování pracovních míst a infrastruktury a všeho možného. A co říkáte na to, pane docente, že ti migranti teď protestují, že dokud nebudou, že radši chcípnou vlady, než aby dostávali almužnu, jakou dostávají, že chtějí, vyžadují a požadují nejméně 3 000 euro měsíčně. Já na to samozřejmě říkám naprosto to samé, co pořád, že jo. V tomhle bych opravdu nikomu nebránil. Podívejte, oni se tady ještě stali v těch posledních pár týdnech nejméně dvě takové věci, které mě hořce pobavily, abych tak řekl. A já je připomenu. V Rakousku oznámili, že migranty, s kterými budou mít problém, že je vystaví nebo že budou podléhat, oni tomu říkají, myslím, personalizovaný zvláštní režim nebo něco takového. A v zásadě to ale, když si to přečtete, znamená internaci. Tábory, abych tak řekl. V Iráku na kousíček jiné straně světa, odtamtud přišla zpráva, že se tam prostě před soudy dostává spousta bývalých bojovníků a taky bojovnic Islámského státu. V podstatě, a že mnohé z nich, jak těch bojovníků, tak těch bojovnic, jsou evropští občané. Nevím kolik prostě, nebo aspoň evropští obyvatele. Na právě bylo zajímavé, že tam prostě problesklo, že se o ně nezajímají ani ty evropské ambasády, které teda asi nějakou zprávu dostanou, že tam máme tady prostě vašeho člověka před soudem, a že ty soudy jsou poměrně rychlé, jakmile je dokázáno, že jaksi byl nebo byla složkou toho Islámského státu, tak je věšejí. Co s nima jinak, jo. Já říkám, mě to hořce pobavilo, protože z těch dvou předpovědí jsem byl obviněn a byl jsem za ně několik let popotahován, že jo. Ano. Takže překvapilo mě tedy, že jednu z nich vyplňují v Iráku, to mě opravdu překvapilo, tam jaksi polosekulární vláda, řekněme, se tam takhle vypořádává s problémem. To, že ten druhý případ nebo ta druhá předpověď se plní v Rakousku, mě už tolik nepřekvapuje, ale opravdu ty věci prostě mají svůj logický vývoj. Děje se přesně to, co se před 5 lety dalo předpovědět a z čeho se každý naprosto hrozil tenkrát. Jo? Mm-hmm. Je to vlastně trošku i smutné, ne že bych se chtěl jedněch nebo druhých zastávat, nezastávám se ani jedněch, ale není to jejich vina, pro Boha. Je to vina evropských médií, evropských politiků.
evropských politiků, vina evropských politiků jsou ty tábory, protože evropští politici řekli, přijmeme. A vina evropských médií jsou ty nešťastné ženské, které teď věšejí v Iráku, protože evropská média jim říkali, islám je fajn, je to super, má to hodnoty. Takže tak. Ano, to je pravda, protože nebýt, kdyby Evropa a vůbec Evropská unie dodržovala vlastní zákony, tak by nemohla přijmout jednoho jediného ilegálního migranta, protože to překračuje ty normy, které tady byly stanoveny. Jistě, a kdyby Evropská unie dodržovala vlastní zákony, tak by nikdy nepovolila islámské náboženství na svém území. To taky. Protože při nejmenším po druhé světové válce jsou prakticky ve všech evropských zemích nějaké zákony proti, řekněme, šíře nenávistným a totalitním a podobným hnutím. Ano, takže, ano. Takže tak. Teď bych se věnoval ještě dalšímu bodu a taky velice zajímavému tady u nás v České republice. A já jsem to četl tehdy poprvé na nějakém Facebooku. Dějebis. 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 No, co tomu říkáte, pane Konvičko? To byl název našeho pořadu. Co tomu říkáte, pane docente? To jste mě malinko překvapil. Říkám tomu naprosto to samé, co prezident Zeman. Jo? A mě to hrozně mrzí, abych někdy chtěl tady třeba 10 minut nadávat na Zemana, bylo by to posluchače zábavnější, ale to, že on označil tyhle tajné služby naše za čučkaře, tak to je velice přesné. Ano. Oni prostě si tady nechali několik let vyvádět následně terorismu usvědčeného nebo obviněného, že vrchního imáma. Ano. Nechali si tady promenádovat budoucí a bývalé bojovníky Islámského státu a podobně říkám. A řeší, aby náhodou dějiny nebo výuka dějepisu nebyla příliš proruská. A teď já samozřejmě a bohužel jsem léta neviděl učebnice dějepisu pro základní nebo střední školy, ale naprosto si dovedu představit, co oni tím tou proruskostí myslí. A jde tam o národní obrození. Ano, přesně. Pan slovanství a slovanskou řeč a podobně. A pravděpodobně tam jde i o, jak si může Října, o Masaryka, Kramáře a tyhle lidi. Já neznám teda současné učebnice dějepisu, ale znám ty komunistické z 80. let. A když si na to tak vzpomenu, a pamatuju si na to velmi dobře, tak když se škrtly ty vyloženě komunistické řeči, a to ty úplně nejmodernější dějiny a ten Gottwald a tyhle věci, tak se to velmi podobalo učebnicím prvorepublikovým. A řekl bych, že to je kánon takový ten, řekněme, jiráskovsko-pekařovsko-masarykovský, který se nezměnil příliš a který už za císaře pána se tak nějak držel, jo, jako v hrubých rysech, že ty vazby na to Rusko tady vždycky byly a to Rusko mělo své pozitivní stránky a negativní stránky a ty se pro boha nezatajovaly ani v těch komunistických učebnicích, jo, Havlíček a jeho špatná zkušenost a podobně. Ano, přesně tak. A tohle to všechno tady bylo. A dovedu si představit, že ty popřevratové učebnice budou se podobat těm prvorepublikovým, že jo, odškrtl se ten Gottwald a tyhle ty věci, ale proč škrtat pro boha Karla Kramáře a jeho obdiv k Rusku a proč škrtat obrozence, že jo, to přece nejde, jo. A pokud někdo chce rýpat do tady toho, tak jde ne před Masarykovskou republiku, ale jde opravdu, jde před rakouské učebnice a něco podobného tady vlastně bylo snad jenom jednou a to za protektorátu. Takže čučkaři, grc. Myslím, hlavně, pane docente, jednalo o to národní obrození. Protože tam totiž je na co navazovat. Tam ti obrozenci, tak to byli lidé, kteří mnohdy, než prozřeli, než si uvědomili, že jsou Češi, tak ani česky neuměli. Vemte si, že takový Havlíček původně psal německy, když začal publikovat. A nejen to, ale oni hledali vzory a nějaké směry myšlenkové vlastně po celé Evropě. Ano, přesně tak. Učili se od německých myslitelů, od
ještě západnějších, typu francouzských, a učili se taky od ruských. Ale na tom přece není nic špatného. To je to, co má malá země dělat, brát si, jak si od svých sousedů to dobré a zavrhovat to špatné. Že? Víte, ono normální by bylo, kdyby dějiny byly jenom jedny a nezapojovala by se do toho ta ideologie, jenomže tady v rámci vymývání mozku u mladých lidí, já jsem tady teď čet v minulém pořadu, jsem četl jenom práce Univerzity Karlovy humanitních věcí, teda humanitních věd, to je něco hrozného, takový otitulovaní lidé jsou opravdu vhodní pouze do nějakých neziskovek a teď tady najednou máme národní obrození, které ukazuje na krásu českého jazyka, které ukazuje na hrdost na naše dějiny, na naše předky. No to přece my bychom neměli vůbec těm dětem na těch základních školách říkat, co kdyby se z nich stali vlastenci, že jo? No ono to bude mít samozřejmě jeden důsledek, který si oba dovedeme představit. A teď ruku na srdce. Oni takové ty obličeje těch obrozenců, těch Havlíčků a Palackých a tak, to patřilo k těm nudnějším částem dějepisu a taky české literatury. Prostě bylo to moc jmén a nebyly u toho žádné bitvy a žádné erotické skandály, že jo, takže děti nedávali pozor. A teď, díky tomu, že do toho orgání začnou rýpat, tak se prostě lidi začnou zajímat a najdou v tomto hodnotu. V tomto hodnotu já v tomhletom opravdu českému národu věřím a nejen českému národu, ten zákon akce a reakce prostě funguje všeobecně na živým světem, abych tak řekl. Takže ti čučkaři to zase podělají, jo? Ale že je to vůbec napadlo, je něco tak nehorázného, že si to ani... A já bych možná naťukl k tomu, jestli ještě máme chvilinku do přestávky. Máme. Ještě jedno téma, kde vidím opravdu Biafru ducha, abych tak řekl. A to je současná související debata kolem návrhu Klause mladšího na, řekněme, abych tak, na omezení cenzury sociálních sítí. Takhle bych to nazval. Jo? Protože posluchači si zjistí, oč jde. Zkrátka poslanec Klaus je mírně naštván z toho, jak tady vlastně státní moc a Evropská unie outsourcovala, pardon za to anglické slovo, ale to je vhodné anglické slovo, cenzuru v podstatě, nebo zprivatizovala cenzuru. Že jo? Protože vlastně odpovědnost za cenzuru toho, co lidi myslí, co lidi publikují, co lidi diskutují, jak si vrhla na velké korporace typu Facebook, Twitter a podobně. A neděje se to jenom u nás, jo? To je obecný trend, že jo? Potýká se s tím prezident Donald Trump ve Spojených státech. Je to prostě velká hnusárna, jo? Že státy si umyjou ruce a pověří korporace, aby jim ty občany hlídali. Že? Tak Klaus se s tím pokusil nebo pokouší něco udělat a strhla se neuvěřitelná mela ve veřejném prostoru a na oněch sociálních sítích, kde, a teď vyjmenuju pár jmén, ale samozřejmě nevyjmenuju všechny, předseda Svobodných Pajong, neokonzervativec Joch, šéf liberálního institutu Pánek a mnozí další na toho Klause útočí, demagogicky na něho útočí a říkají, že chce omezovat svobodné podnikání a tyhle ty věci. A já na to koukám a říkám si, vždyť ti lidi se nazývají liberálové. A liberalismus, než se stal prostým slovem, tak pokládal svobodu slova za úplně nejcennější hodnotu vůbec. A ona je to samozřejmě, liberalismus začal boji o svobodu slova v západní Evropě v 18., už možná 17. století. A teď ti lidi, to, co se prostě děje, a s tímhle bych ty Pajonky a Jochy a jak se jmenuje ten třetí, Pánky a Pol, rád oslovil naprosto osobně. Winston Churchill, prý, ono to není jisté, říkal, že
jaksi fašisté budoucnosti se budou nazývat antifašisty. Není jisté, jestli to řekl, ale je to pěkná fráze. Ale tyhle naši blbečci, pánové, ano, blbečci, tu Winstonovu předpověď daleko překonali. Nepřátelé svobody slova se dnes nazývají liberálové. Ano, bohužel. A to je něco tak naprosto strašného, že mám vážné obavy, že si ten islám, my ne, ale tihlensti, si ten islám zaslouží v plné palbě. Protože opravdu, když jsem předseda strany, která si říká svobodní, a zpochybňují tady snahy, možná nešikovné, jo? Možná by ten Klausův návrh nepomohl, nebo by nestačil by, já nevím, ale pochybňují tady snahy, jak si zastavit tu privatizaci represe. Protože to, co dělají západoevropské státy, je privatizace represe. Prostě represi lidí s jiným názorem, disidentů a podobně hodí na soukromé společnosti. Je to úplně stejné, jako kdyby, je to zase Afrika, jo, blížíme se k Africe. Přece soukromé armády, soukromé bezpečnostní složky, bojůvky různých, to je typické prostě pro země jako Somálsko, jo, z pobřeží Slonoviny, jo, jak tam sekají ty ruce a takhle. To opravdu v Evropě nebývalo zvykem. A je to tak zbabělé, tak ubohé od Evropské unie, od vlády, že jo, a od ministra Hamáčka, jak si privatizovat represi. A takzvaní liberálové to hájí. Je to opravdu smutné, tragické a je to, abych tak řekl, velmi smutný konec některých lidí, kterých si bylo možné vážit. Dříve ano, ale vy jste to nazval velice správně, že ty liberálové ještě nebyli s prostým slovem. Už jsou, po tom, co předvádějí teď, jsou s prostým slovem. Já bych ještě teď jako malinko posunul to. Ono samozřejmě, už jsem zmínil, že nikdo nevíme, jestli by ten Klausův návrh pomohl. A samozřejmě sociální sítě jsou důležitá součást veřejného prostoru, to určitě ano, ale jsou tady mnohem větší nepřátelé svobody slova, mnohem větší demagogové a lháři, například Česká televize. Jo? Protože ať si ty Facebooky nebo Twittery, jak se o nich myslíme, cokoliv, tak aspoň po nás nechcou peníze. Jo? Česká televize po nás peníze chce a krmí nás lžmi, že jo? A dělá politiku zaměřenou na jednu stranu a podobně. Takže já v tomhletom se domnívám, že každý soudný občan, nebo každý občan hodný toho jména by měl tomu Klausovi juniorovi držet palce, ale pro boha je to jenom začátek. Ta opravdová bitva o média se musí svést o Českou televizi, o Český rozhlas a podobně. Přesně tak, tam se, to je alfa a omega, protože když Českou televizi poslouchá naprostá většina lidí českého národa a jestliže jsou jim tam vymývány mozky, tak ta Česká televize by měla říkat pravdu a to, co dělá Česká televize v současné době, tak ta komunistická za minulého režimu byla proti této současné naprostý hadr. Ano. Tady bych ještě ocitoval, už jsem citoval Winstona Churchilla, tak ještě ocituju Janu Wolfovou. On třeba jí to udělá radost. Ona říkávala vždycky, když komunistická televize hlásila, že kombajny vyjeli, tak oni opravdu vyjeli. Aspoň v tom jako nelhali. Když to ta dnešní televize už lže naprosto nestydatě. Ano, naprosto ve všem. Naprosto ve všem. Dneska už by to bylo tak, že se radši o těch kombajnech ani nemluví, protože kombajny vyjíždějí minimálně, protože dneska ani není co sklízet, ale máme tady jedovatou řepku. Ano. A víc například ta Francie, že jo, tam se dějou neskutečné věci. Přesně tak, nic. Teď je to stát Evropské unie, jo. A v těch 80. letech, za těch komandírů, že jo, se člověk opravdu dozvěděl, co se děje, jo, že je válka ve Vietnamu, že v Estonsku se bouří jak ty vlastenci. I tohle se člověk dozvěděl, sice s nějakým jako zabarvením a tak. Ale dneska se nedozvíte ani, co je v zemích, se kterými máme, kam se může zjít na občanku, jo. No. Vždyť to je už zahrávání si i z bezpečnosti občanů, jo, úplně se vším, jo. To je něco, co opravdu, takhle, je fajn,
že poslanec Klaus se snaží prosadit tady zákon o sociálních sítích, ale je nejvyšší čas, aby jiní poslanci nebo on sám začali podávat na Českou televizi trestní oznámení. A aby jsme opravdu ten moloch rozmetali, protože a opravdu prostě neplní své služby, neplní zadání, lžou, ohrožují bezpečnost občanů a opravdu je rozmetat a zavřít a zčernají, protože to je nehoráznost, co se děje. A to chtějí stále víc a víc. Ano. Tak, pane docente, máme 20. hodinu, teď přesně, takže vidím. My si dáme 4 hodinky přestávku, já si půjdu dát cigáro. A zkusíme ten Skype potom, Potom zkusíme Skype. A jo. kdyby to nešlo, no tak bychom ho to vzali po ten telefon. Tak budeme pokračovat po telefonu. Ale potom po přestávce zavolám Skypem, ano? Zatím, naschle. Naschle. Tak vážení přátelé, a my zkusíme teď po přestávce ten Skype, pokud by šel, tak by se mu dalo volat, pokud by nešel, tak by hold se museli psát jenom SMSky. A teď si dáme do 4:09 nějakou tu písničku. Máme po přestávce, vážení přátelé, tu písničku, nádhernou písničku Jiřího Schillingera si dáme celou na konci a já se teď pokusím zavolat pana docenta Konvičku opět po Skypeu. Haló? Haló, slyšíme se? Jak tak jsme na tom? Tak teď zatím to vypadá dobře, tak to necháme po Skypeu. On ten restart často pomůže, tak ano, je to příjemnější teď. Ano, ano, ano. Takže vážení přátelé, já teď zapínám studiový telefon s číslem 731 727 756, můžete psát SMSky a i volat, ale pane docente, ještě jednu věc bych rád na vás vytáhnul. Jistě. Víte, já už řadu desetiletí nadávám od působení bývalého ministra obchodu a průmyslu Dlouhého, že se nám na ministerská křesla nacpou lidí, který nikdy nikdo nevolil a přesto o nás rozhodují. Teď máme nejhoršího snad ministra zahraničních věcí od vzniku České republiky, ano, pana Petříčka. Ano, to je zábavný pán, ten Petříček. Tak, co na to říkáte, že máme takovou legislativu, že se nám mohou stát ministry lidi, kteří nikdy neprošli volbama? No tak to. To je jeden z modelů zastupitelské demokracie, který je legitimní. Jo? Prostě zvolí se strana a ta si určí jaksi úředníky, protože ministr je úředník. Jo? Nebo teoreticky by měl být, ministr by neměl dělat politiku, ale měl by jaksi plnit vůli parlamentu, což samozřejmě se neděje. Tady je ta hanebnost, jde o krok až dva dál, jo? A je v zásadě v tom, že máme ve vládě československou sociální demokracii, a nebo Českou sociální, ČSSD prostě. A to je ta hanebnost, protože ta strana nejenže ve volbách jaksi prohrála, že jo, protože spadla z nějakých, a teď mě prosím opravte, 15-7%, nebo kolik to bylo, prostě utrpěla strašlivý výprask. No a oni měli přes 20%. Oni měli původně přes 20%, když Sobotka vyhrál volby, sice v oprsa. No vlastně on byl premiérem, vidíte, no. Že hlava děrava. Takže spadli z vítězné strany na stranu, která málem neprošla do parlamentu. A ta jaksi hanebnost je v tom, já bych ještě, nebo můžeme ještě pochopit, že premiér je do té vlády vzal, protože něco, protože prostě potřeboval těch jejich pár hlasů nebo něco, bál se tam mít Okamuru a podobně. Jo? To se ještě pochopit dá. Ale už se pochopit nedá, že ten premiér si je nedovede ukočírovat. No. A pak ta otázka je jednoduchá. A to je otázka prostě na občany, co by voliče. Dělá to premiér proto, že chce, aby jeho ministři dělali takovouhle politiku, a nebo to dělá, protože je mu to jedno, nebo protože je slabý, nebo protože se jich bojí, nebo proč. Prostě to současné vyvádění Petříčka a
Maláčové a já nevím, jak se všichni jmenují, Hamáčka, že jo. To není jeden Petříček, to je jeden gauner vedle druhého. Já teď nevím, nemám tady seznam všech těch ministerstev, které mají, ale v podstatě cokoliv je špatně, tak jde od jeho ministrů. A premiér má takovou tu, že jo, taktiku já nic, to oni a já za to nemůžu a všichni mi ubližují. Takže já pevně věřím, já doufám, že občané to v příštích volbách to spočítají nejen sociální demokracii, kterou bych nejraději, nebo ty její současné ministry bych nejraději viděl nikoli mimo parlament, ale ve vězení. Opravdu oni patří do vězení. Přesně jedno. Tak, ano. Ale pevně věřím, že to občané dají spočítat i sežrat i tomu premiérovi, protože, jak říkám, buď s politikou svých socialistických ministrů souhlasí, pak patří do toho vězení s nimi, nebo není schopen ty socialistické ministry ukočírovat, pak prostě ať jde někde před Kaufland žebrat 5 koruny a nedělá premiéra. To je prostě strašně jednoduché. A pokud si občané tohle to nespojí, že to není jaksi zlotřilost Petříčka nebo zlotřilost Maláčové, nebo jak se jmenuje, nebo zlotřilost Hamáčka. Prostě zločinci budou vždycky jaksi páchat zločiny. To je normální. Jo? To je prostě normální. Máme tam prostě bandu zločinců, která patří do kriminálu a nikoli do vlády. Ale jaksi ten problém jde za šéfem. Jo? Prostě je to... Chtěl řídit stát jako firmu, ten premiér, tak ať řídí aspoň svoji vládu. A nebo ať řekne OK, já souhlasím s ním, co dělá Petříček a s ním, co dělá Hamáček a s ním, co se tady děje, ale ať to teda občanům přijde říct, jo? Ať jim to řekne, že souhlasí s inkluzí ve školství, že souhlasí s tím, abychom provokovali, my teď nejnověji v Kyjevě, že jo, abychom provokovali jaksi Rusko a Ukrajinu a přelívali oheň do ohně v tom nešťastném konfliktu, že souhlasí s tím, aby tady probíhala ta privatizace represe přes Hamáčkovo vnitro a ty elfy, kteří hlídají sociální sítě, ať to prostě ten chlap občanům řekne. A pak, ať se občané rozhodnou. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se, dobrý večer. Neslyšíme se, nevydržel pán, vemu SMSku, nevadí. Tak volá znova, tak já ho vemu. Vemme ho. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, Ivan Anglie, zdravím vás i pana hosta. Já bych se chtěl zapolemizovat nad situací, do které jsme se dostali. A také bych měl malinkou otázku na pana Tomíčku. No, jde tady o to, že ti politici, kteří nás vedou někam, kde vlastně v zahraničí je to jádro, do kterého nás chtějí dostat, jak pan Tomíčka říká, rozvrácené národy, hořící ulice, nepokoje. Takže vlastně ti politici nejsou schopni obhájit svoje jednání, že by to vyznělo jako v zájmu vlasti. Ale ve výsledku je to vlastně vlastní zrada. Takže já bych chtěl nazývat, aby lidé nazývali věci pravým jménem. Byl bych rád, kdyby tady ti politici Hamáček, Petříček, Schwanzenberg, Bělobrádek, jestli mě slyšíte, tak byl bych rád, kdybyste dostali, kdybyste byli po právu odsouzeni za svoje jednání. A pokud se nemýlím, tak je to střelení do týlu anebo oběšení. No, pane Hamáčku, doufám, že budete oběšen anebo střelen do týla. To není Jihlíčka, to je prostě... My tady, pane Ivane, máme zakázaný té smrti. Takže to je poměrně nesmysl. A takže tady je vlastní zrada jako nejvyšší trestný čin trestána doživotím. Pojďme na tu otázku, prosím. Ano. A tu otázku bych taky rád, ano. Ta otázka zní žijeme jakoby v banánové republice. Není možné, aby byl trestně stíhán nenávistný projekt. A já nevím, jestli je to čaržováno pokutou anebo vězením. A na druhé straně, aby se sem zvala komunita lidí,
která má ve svém náboženství, já nevím, které sůře to je, a to je právě otázka, myslím si, jestli je tam psáno, bíjte je všude, kde je potkáte, anebo zabíjejte je, kde je všude potkáte, takže toto není nenávistný projev. Dobře, díky za otázku, vás špatně slyšíme, pane Ivane. Děkujeme, poslouchejte v rádiu. Ano, a chtěl bych ještě říct, můžu ještě? No, už radši, je tady hodně, hodně lidí, kteří tady čekají, dobře, tak prosím vás, už krátce jenom. Dobře, pokud se bavíme o, myslím si, že velmi rychle zapomínáme a odpouštíme. Jak, když se bavíme o mladém panu Klausovi, tak bych ho tituloval syn zloděje. Když se bavíme o panu prezidentovi Klausovi, takže bychom se ho titulovali jako zloděje. Protože je čas, aby něco konali, jak pan Konvička říkal, aby už podávali trestné oznámení na mainstreamové média za zatajování pravdy a za lží. Takže chtěl bych se teda zeptat na ten nenávistný projekt té sůře v tom Koránu a jenom tady taková poznámka. Tak jo, díky moc, poslouchejte v rádiu. Děkuji za takže, tak. Víš, já vždycky říkám, kdo chce pochopit, o čem je Korán, tak ať si přečte 9. sůru, takzvanou, protože to je vlastně poslední z koránských sůr, časově poslední, a je to taková jako trošku závěť Mohamedova, protože podle islámské tradice novější sůry, pokud jsou v rozporu se staršími, tak platí ta novější. Ano. A v té deváté je i zabíjejte prostě tolik, že by to stačilo prostě na mnoho trestních oznámení, jenže oni se samozřejmě kryjou takovým tím způsobem, že to vlastně není myšleno vážně a že to je alegorie a že tomu všichni nevěří a opravdu se z toho velice, velice těžko se k tomu přistupuje, řekněme, z hlediska evropského nebo kontinentálního práva, jo, které přece je takové nějaké, no, tak jak si každý píše a říká, nebo bejvávalo po dlouhá desetiletí, možná staletí, ať si každý píše a říká, co chce, a vždyť prostě až Čín rozhoduje, že jo. Ale uvědomme si, že tady je ten problém, že ta komunita, o které mluvíme, se tím opravdu řídí a myslí to naprosto vážně a pokládá to prostě za slovo boží a za příkazy. Takže v tom je ten rozdíl a my prostě se musíme, nebo takhle, pokud se ty země, které jsou s islámem v konfliktu, nenaučí chápat, že tohle je konflikt naprosto jiného typu, tak budeme prostě biti po těch uších. Jo? A Korán je plný takových těch zvolání, neboť jejich oči jsou zaslepeny, myslí nás nevěřící. Jo? Protože v podstatě oni se nám ty koránské verše vysmívají, jo? Že my to prostě nechápeme, jo? A Allah je učinil slepými, to je tam pořád dokola a přesně to se děje. Ale pán posluchač narazil ještě na takovou jednu věc, když hovořil o různých politicích z různých stran, zmínil tady poslance Klause, a tady je totiž jedna hrozně zajímavá věc, která se v naší a evropské politice stala. Kartelizace politiky. Takový ten fenomén, že vlastně v každé zavedené straně, všimněte si, v každé zavedené straně, najdete nějakého toho rebela, nějakého toho vlastence, nějakého toho konzervativce, nějakého toho lumpa, nějakého toho zloděje. No? A veme si třeba z té patriotické strany, že jo, máme Foldinu u socialistů, máme Klause mladšího u ODS, máme Zdechovského u lidovců. Jo? V každé té zavedené straně by se jako ten jeden rozumný, nebo dva, nebo tři člověk našel. A já mám takový vážný pocit, že to je proto, že tady už vůbec nejde o nějaké programy. Tady jde prostě o to se do toho parlamentu dostat a u těch penězovodů být. A proto teda si my, odesáci teda řekněme, budeme tam pěstovat toho Klause a my socialisti toho Foldinu a oni nám teda nalákají těch pár hlasů, řekněme, těch rebelů nebo protestujících a my budeme dál si dělat tu svoji politiku. A ta otázka naprosto vážná je teď na ty poslance, na ty Klause, na ty Foldiny, na ty Zdechovské a další, a na ty Váchy třeba, to je můj děkan z hodou okolností, a zní asi tak, dámy a pánové, vás to fakt baví?
vás to fakt baví být tam ten jeden slušný, kterého vždycky postaví dopředu, aby teda nevypadali tak hrozně? Nechcete s tím něco udělat? Mně by tahle role toho hodného prostě, mě by tahle role nebavila. Tak. Ano, je to tak, oni jsou postavení a oni jim nahánějí hlasy, přesně tak. Pan Nebýt, já tady cítím kolikrát dotaz, ty připomínky posluchačů, že Nebýt mladého Klause, tak by ODSka nikdy nedostala tolik hlasů, kolik ve volbách dostala. Takže to plně potvrdu. To samé socialisti. V každé té partaji najdeme nějaký nenulový počet, prostě, jak já říkám, chlapíků a ženských, s kterými by člověk okamžitě vyrazil na tu dovolenou nebo na pivo. Ale proč prostě se propůjčují k téhleté službě? Přesně tak. Mám tady dotaz. Prosím vás, vážení posluchači, budu brát jeden dotaz SMS-kou a jeden telefonický, jenom aby se to věděli, abych byl spravedlivý. Teď byl telefonát, teď bude SMS-ka. Moc zdravím, pánové. Chtěl bych se zeptat pana Konvičky na Rakousko. Podepsali pakt jako my, mám na mysli o uprchlících, globální pakt. Ale brání se, ubrání se, přidají se k nám. A tady dodatek. Konva je Bůh, strašně mu fandím. A panu Kaprovi taky, bez něho bychom byli na hraní. Mějte se hezky a držme spolu. Petr z Prahy. Petře, Konva není žádný Bůh. Konva je takový normální, unavený 50-letý chlapík. Ale když se teda k tomu na to Rakousko. Brání se, ale samozřejmě jsou v podobné situaci. Taky musí nějakým způsobem vyvažovat, taky je ta politika kartelizována, taky jsou pod obrovským mezinárodním tlakem. Určitě, jo, a hlavně ona, jedna věc jsou krásné deklarace, já nevím, zastavíme migraci, zlepšíme bezpečnost a podobně. A druhá věc je to ta praktická realizace, která trvá. Ale za pozitivní, opravdu pozitivní pokladám to, že po té vlně vražd mladých ženských z posledních měsíců opravdu řekli takhle ne, a milí migroši, půjdete teda do těch zvláštních zařízení a tam budete. Jo? Je to, a další kroky se tam dějí, že jo, ve školství a podobně. Ale bude to velice únavná, dlouhá, vyčerpávající poziční válka, no. Což už tak nějak tušíme. Ve které jsou v mnohem horší situaci než my. Ty oni mají Mohamedánu nějakých 10% v zemi a obrovské množství procenticky ve velkých městech, typu Vídně a Lipska. Ano. A bude to vyčerpávající, nikdo nevíme, jak to dopadne, samozřejmě držíme palce. A tady znovu ten apel, který říkám pořád dokola. Čím méně jich tady budeme mít, tím méně vyčerpávající bude ta poziční válka, tím méně bude obětí, tím to bude snadnější. Dívejme se prostě na Rakousko jako na zemi, která to dostala nebo nechala dojít hodně daleko a teď s obrovským úsilím a námahou se snaží tu situaci zvrátit. Tohle chceme? Nebylo by jednodušší to nenechat zajít tak daleko? Ano, měli bychom se bránit dříve, než to bude takové situace jako v tom Rakousku. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, jsme slyšet? Ano, jste slyšet. Já mám takový zajímavý dotaz. Doufám, pánové, že to vydržíte. Bude to krátký, je to připravený a velmi mě to zajímá. Já mám známého, ten tvrdí to samé. Jsem slyšet dobře? Povídejte. Ten říká, že pan Konva je Bůh, ten to říká taky. Já jsem trošku jiného názoru. Já vycházím ze zdroje nejdůvěryhodnějšího, a to je Archiv svobodného rádia. A tam se můžeme dovědět 25. listopadu 2015 pořadu aktivista pan Pavel Matějka. Tam zaznělo úplně jasně. Vladimír Kapal, cituji, jestli s ním vážení posluchači, tak bych vám nyní pronesl svůj osobní názor. Já osobně nevěřím lidem, kteří se spojí se zráci typu Úsvit a tyto lidé, bohužel, mezi ně patří i pan Konvička, co ty na to, Pavle, jaký máš názor? Tohle, jak já říkám, to skutečně si lidé mohou najít na archivu svobodného rádia. Pavel Matějka, cituji, no, je to publicista, jak bych to tak řekl slušně, korytář, nic jiného zatím není. Využil situace, která se mu tady nastytla, kterou mu ti přistěhovalci, udělal si na tom dobrou startovní čáru, dráhu, doufám, že lidé si všímají. Konec citátu já jen dodám, tím bych to ukončil.
že pan Konvička dostal 180 hlasů v Ostravě, snad nelžu. Mějte se moc hezky, i budu poslouchat snad, nebo i můžu být stále na telefonu. Radši poslouchejte, protože aby měli možnost jiný. Tak protože jste to říkal o mně, tak já to vysvětlím. Protože Úsvit byl... A to vidíte vy. Tam se byl napadený v podstatě. Protože Úsvit v té době v roce 2015 a předtím udělal ohromný podraz. Udělal podraz na jeho zakladatele Tomia Okamuru, vymyšlené trestní oznámení. Já jsem v té době věděl od Okamury, jak to je. A jestliže se někdo přidal v té době k Úsvitu, tak podle mě nedělal dobře. Nevěřil jsem těm lidem a mezi ně patřil, pane posluchači, i pan Konvička. Za tu dobu, za 4 roky, jsem naprosto změnil názor, protože jsem se za prvé s panem Konvičkou poznal, za druhé, protože jsem vytříbil jeho názory, vytříbili se jeho postoje a za třetí, protože jsem zjistil, že mu nešlo nikdy o koryto, ale o věc. A jak známo, jenom hlupák se dogmaticky drží svého přesvědčení, když to normální člověk podle faktů své názory mění. A to je můj případ. Pane docente, prosím vy. Dáte mi taky slovo. Nám? Ono se to dobře pozoruje s odstupem času. Já bych s odstupem času taky s tím Úsvitem se jako neskamaráďoval a pokládám to za samozřejmě velkou chybu. Ale uvědomme si, že tehdy, to znamená na jaře, v předjaří 2015, mluvíme pro boha o měsících leden, únor, březen, tak v tu dobu se ten Úsvit štěpil. O to tam tehdy šlo. On se tehdy štěpil. To nebylo, že by už proběhl nějaký podraz a podobně. A my jsme tehdy byli opravdu, řekněme, apolitičtí aktivisti kolem toho IVČRN. A tou spojkou mezi mnou a Úsvitem byla paní Wolfová tedy. A to, že se tam bude něco štěpit a podražet Okamura a podobně, to šlo ale naprosto, naprosto mimo mě. Paradoxně to šlo trošku i mimo poslance Úsvitu, protože v tom byly jaksi prsty různých intrikánů typu Vítka Bárty a podobně. No, no. Ale ono to šlo i mimo ně, jo? Tam se prostě kazilo všechno na všech stranách. Ale co je třeba, a co bych panu posluchači rád řekl, bylo to před migrační krizi. Ano, bylo to před migrační krizi. Ta propukla s tou plnou silou a publicitou někdy v květnu, v červnu. A my jsme tady řešili, já a mnoho lidí kolem mě a kolegů a kamarádů, my jsme jaksi řešili islamizaci Evropy dávno předtím a nezávisle na té migrační krizi. Ta tu věc zhoršila samozřejmě. Tu věc, abych tak řekl, vyeskalovala. Ale když tehdy člověk sledoval si vývoj v západní Evropě a vlastně i u nás potichoučku, polehoučku, tak mohl říct, když to takhle půjde dál, tak za 10 let máme průšvih, nebo za 5. Nikdo netušil, že ten průšvih nastane za 3 měsíce. To netušil ani Okamura, ani Wolfová, ani Konvička, ani Gerd Wilders. Jo? A to, co se tehdy dělo, bylo velice rychle. A já pokládám za 2 velké, řekněme, chyby nebo nešťastné záležitosti. Za prvé to kamarádění s tím Úsvitem a za druhé to, že mě média a taky mnoho jaksi posluchačů a diváků vnímá jako toho protimigračního aktivistu. Já jsem prosím vás pěkně na jaře 2015 na celou migrační krizi kašlal. Žádná nebyla. Já jsem řešil, kam vede západoevropský vývoj s islámem, s islamizací a podobně. A vlastně, protože ta migrace je opravdu jenom jako, jenom takový takový škraloub na tom všem. Prostě to, co říkám o islámu, to, co říkám o rozpadu západní Evropy, by platilo i bez migrační krize, i bez Úsvitu, bez Okamury a tak dále a tak dále. Děkuju za pochopení. My vás chápeme. My tady ve Svobodném rádiu, proto jsme taky rádi vás oslovujeme. Tady mám jenom poznámku od Báry. Moc zdravím. Při své překladatelské práci jsem narazila na krásný citát Hany Arendtové. Ten zní, cílem totalitní výchovy nikdy nebylo vštěpovat přesvědčení, ale zničit schopnosti nějaké si utvořit. Hezký večer přeje Bára. Co vy na to, pane docente? To je velmi moudré.
Stejně možná si vzpomínáme na bolševickou jaksi výchovu, totalitní, že? A oni, tam nešlo o to přesvědčit ty mladé lidi, aby věřili těm idejím a podobně. Možná v 50. letech, to už si já nepamatuju. Ale později ta propaganda byla tak blbá, tak nepříjemná, tak neuvěřitelná, prostě trapná, abych tak řekl modernějším jazykem, že opravdu nebylo cílem jí uvěřit, ale bylo cílem člověka v tom vymáchat, aby tak nějak pošpínit od toho, aby opravdu v podstatě nebyl schopen žádné další přesvědčení mít, aby se mu to všechno zhnusilo. Jo? To si myslím, že je opravdu cílem. A nakonec vidíme to na poměrně populární české politické straně, na Pirátech. Že jo? Piráti jsou velmi podobní těm mainstreamovým stranám tím, že vlastně nemluví o žádných problémech reálných. Ale oni jsou vlastně ještě zábavní tím, že říkají těm mladým lidem, že to je všechno blbost a Konvička straší a tady ti staří politici řeší pitomosti, pojďme prostě řešit něco úplně jiného, jo? A ono to zní strašně líbivě. Ale přitom dělají všechno proto, aby to zůstalo ve starých kolejích. Ano, aby to zůstalo ve starých kolejích. Oni dokonce někdy, což je zajímavé, oni dokonce občas přijdou s návrhem, který je mně sympatický a myslím, že může být sympatický i ledžakému patriotovi, třeba ten návrh na zákaz přidávání potravin do biopaliv. Jo? To je velmi sympatický návrh. Člověk by řekl, jo, fajn, proč ne? Kdybych byl kdybych tam seděl v tom baráku, tak jim proto tu ruku zvednu, ať bych byl v strany. Si uvědomuju, že oni jdou jako po povrchu a ty podstatné řeší, ale oni říkají mladým lidem, že nejsou. A to je možná ještě nebezpečnější. No. A to je ta totalitní výchova. Přesně tak. Máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zde je Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana hosta Konvičku. Zdravím vás, pane Kapele, celý realizační tým a rodinu Svobodného rádia. Já bych se na krůček zpátky vrátil k té cářské smlouvě. Jejíž překlad na nejmenovaném i rádiu předvedl svůj vlastní překlad bloger, jehož jméno připomíná zkratku Výboru lidové kontroly, takže už ten jeho překlad jaksi negarantuje objektivitu. Nicméně mne tam zaujala jedna věc, nějaký článeček vzadu číslo 20, se tam říká, že Francie a Německo společnými silami budou upevňovat privátní majetek nebo formu privátního majetku v Africe. Takže mi to zase zaznělo taková nějaká společná jako společný zájem na další kolonizaci Afriky. No. Já uteču poslouchat, dejte mi prosím pěkně jenom 6 vteřin na přemístění a ještě bych se potom jenom zeptal mimo rámec tohoto dotazu pana doktora Konvičky, docenta Konvičky, jestli mu něco neříká jméno doktor Tomáš Růžička. On to byl můj kdysi spolužák, píchal brouci na špendlíci, velký entomolog. Tím končím, loučím se, děkuji za hezký pořad a utíkám poslouchat. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, já myslím, že budu hovořit, protože tam je zpoždění, takže pán to uslyší. Už to zmínil, že tam je vlastně jakýsi znovu zájem o tu postkoloniální politiku v Africe. Takto. Ono se tomu dá rozumět, ta Francie z té západní, nebo z té rovníkové západní Afriky v podstatě nikdy neodešla. Na rozdíl třeba od Britů, kteří opravdu tak nějak se stáhli, tak Francie se pořád, že jo, každou chvíli zasahuje v Mali, v Čadu a v podobných oblastech. A je zajímavé, že to je jeden z požadavků žlutých vest, zanechat téhleté africké politiky, která je podle nich drahá k ničemu. Ale ona je asi zásadní a zajímavá pro francouzské korporace. Přesně tak. A teď je otázka, co to znamená. Kolegové, kteří jsou posedlí geopolitikou, abych tak řekl, tak říkají, tak možná je vidět, že
na tom východě dostali stopku na té Ukrajině a ten Putin opravdu taky se jako nenechá prostě jen tak vyzmizikovat a tak se znovu dívají Francouzi teda na své bývalé koloniální panství a Němci po něm pošilhávají, protože asi taky tuší, že na tom východě bude stopka. Ano, ano. Jo, takže z hlediska tady téhleté strategie, z hlediska tady téhleté strategie to nějaký smysl dává. Jestli to dává smysl z hlediska občanů Německa a Francie, já nevím. Jako já si opravdu myslím, že to je špatně, že těm africkým zemím bychom měli dát možnost vyrůst a ne se do nich pořád montovat. Teď možná řeknu něco, co mnohé posluchače překvapí, ale vždyť jedny z nejrozumnějších hlasů na téma migrace současné přišly od afrických politiků. Tam nigerijský, tam kenijský, jo? Nigerijský prezident. Pro boha, že nechte, nelákejte k vám naše lidi, vždyť přece tím způsobujete odliv mozku a podobně. Jo? Já může zdát někomu divné, že ti pitomci jsou nějaký odliv mozku, ale řekněme si to na ferovku. I v těch masách nějací možná fajn lidi jsou a dokonce i ten idiot, který potom někde somuje ve Frankfurtu a nebo tam páchá trestnou činnost nebo co, tak přinejmenším prokázal schopnost nějakým způsobem se napojit na ty pašerácké sítě, jo? Nějaké nepohodlí přežít a podobně. A kdyby tohleto úsilí, které ten prostě člověk věnoval tomu, aby se dostal do toho Frankfurtu, kdyby ho věnoval založení rámku nebo řemeslu nebo naučení se něčeho tam doma, tak by mohl být přínosem té své zemi, že jo, logicky. Takže a jsou to afričtí politici, kteří se z toho hlasí. A je prostě podle mě chyba se do nich pořád montovat. Další tady poznámka jenom. Zdravím vás oba k České televizi. Nejenom, že lžou, kde můžou, ale někteří, a to je většina chlapů redaktorů, co jsou na obrazovce, jsou neoholeni. Nejde o knírek, jsou hnusně zarostlí, vypadají přesně jako ti zabijáci, co řežou hlavy. ČT nám postrkuje podvědomě svinstvo. Dík za vše, Vladimír Zábřeh. Tak já nevím, co na to říkáte, vy, pane profesore. Já jsem momentálně také neoholen. Tohle to bych jim opravdu nezazlíval. Možná tam nějaké podvědomí je takové, že budu víc chlapák, když se nebudu volit nebo něco takového, ale podívejme se na jednoho z nejstrašnějších redaktorů České televize, na udavače a islámofila Moláčka. A ten přece chodí vzorně oholen. Takže tady bych fakt neviděl nějakou pravidelnost v tom. Tady další dotaz. Dobrý večer, pane Konvičko, nemohu se ubránit dojmu, že se pomalu měníme v západní společnost. Máme nečinně přihlížet salámové metodě, jak dál? Děkuji, Tomáš. Tak my západní společnost samozřejmě v mnoha ohledech jsme. A na tom vlastně by nebylo nic špatného, protože ta západní Evropa přinesla spoustu pěkných, pozitivních věcí v kultuře, v chování lidí vůči sobě a podobně. Ale my bychom měli se stát západní společností tak, jako Byzanci ve východořímské říši přežila kultura římská, když jaksi Západ podlehl barbarským nájezdům. Takže pokud bychom se stali západní společností nějakých, řekněme, 70. nebo raných 90. let, tak jsem naprosto pro. Ale to, co dneska se děje na Západě, říkám, to není západní společnost. To je rychlý se a tomu bychom opravdu nečinně přihlížet neměli. Tak další dotaz telefonický. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Eva Tišnova. Já mám dotaz nebo informaci, nevím. Minulý týden v pátek v práci jsem se strašně teda naštvala. Pracuji v autoservisu, chodí k nám hodně migranti kopírovat různé žádosti o přídavky na děti, o migranti a tak dále. Takže vím, že třeba dostávají 21 tisíc měsíčně, že mají 17 tisíc startovací jednorázovou dávku. Ale v pátek přišla paní, říkala, že její dcera pracuje na magistrátě a strašně byla naštvaná. A říkala, že mají jednorázovou dávku nebo prostě na pořádání dávku 40 tisíc na doktory, 80 tisíc na doktory v případě, že se rozhodnou pokračovat dál do nějaké jiné země, 100 tisíc dostanou od nás na cestu do začátku a že to ví jistě, že ta dcera to tam vyřizuje, že to ví jistě a že v roce 2017
byla na magistrátě dva arabsky mluvící úředníci, kteří jim to vyřizují, teď už jich tam je pět. A já jsem hledala na stránkách Ministerstva práce a sociálních věcí, jak to je s těma dávkama, tam jsem našla, že mají jenom ty samý, co my. A pak jsem našla nějaký snad, nevím, informace, že ministerstvo vnitra zase dohodlo s ministerstvem pro regionální rozvoj a nějaký tyhle dávky, nevím, jak to je. Nevíte, jak tady tohle stojí, jestli je to pravda? Tak já vám teď řeknu něco, co vám řeknu nerad. Nevím. Je to jednoduché, co jsem přestal kamarádit s tím Úsvitem, který měl své poslance a členy výboru a podobně, tak jsem trošičku těch informací odříznut samozřejmě. Tyhle prostě není člověk úplně u všeho. Takže ten dotaz by asi některého z poslanců nebo krajských zastupitelů SPD, kteří by to měli, tohle měli vědět. Co tak trošku šumí médií je, že teď mají dostávat nějakou dávku na návrat. Ta by odpovídala nějakým těm 100 tisícům nebo něčemu takovému. Tak jestli možná, to není, že to je něco jestli... v tomhle smyslu, že oni, když někam jdou dál, takže dostanou asi teda tady tyhle ty dávky, ale ty se můžou kdykoliv zase vrátit, jsem slyšel. Můžou. Samozřejmě. No, dobře. Samozřejmě. To je zase ono, jo. Má to být jestli je to ta dávka, o které se tak jako něco ví, tak to by měla být na návrat. A je říkána s velikou nějak vyhlásil a je to namočený hamáček. A máte samozřejmě naprostou pravdu. To je ale strašný, to je strašný prostě. No takhle, úplně ta strašný to... Ta paní byla důchodkyně, ona byla tak hrozně rozčilená, ona tam prostě bouchala do stolu, že to ví jistě. Počkejte, úplně strašný to není, protože my jsme taky mnohokrát říkali, dostali by na ten návrat něco do počinku, do začátku, pořád vyšlo levněji, než když nám budou jaksi zaclánit tady. Ale, a to je třeba si uvědomit, tam by měla být, protože samozřejmě víme, s kým tady máme co dočinění, tam by měla být nějaká tvrdá, ale neuvěřitelně tvrdá sankce, které pochopitelně tato společnost není schopná, protože my jsme ti humanisti. Jo? Takže v normální době a v normální zemi, co já vím v Rusku za Kateřiny Veliké nebo tak nějak, dali těch 100 tisíc, ale v takovém stylu, že jestli se vrátíš, tak tě zabijem. Takhle tvrdě. Jo? Aby ta sankce prostě byla naprosto jasná, průhledná a srozumitelná i někomu, kdo má dvě třídy základní. Jo? Protože jo, to, že dát mu něco, ať táhne, to vyjde vždycky levněji. Jo? To je jasný, protože sama víte, že do práce chodit nebudou a že za kolik měsíců by to dostali na normální roku, jo, řekněme. Takže tohle by vyšlo levněji. Ale musela by tam být tak tvrdá sankce, kterou by každý pochopil a které prostě naše společnost schopná není. Tak. Takže díky za telefonát a jenom bych řekl, že ty dávky 21 tisíc je o minimální dávka a v našem archivu je pořád s bývalým poslancem ANO, panem Zdeňkem Soukupem, který interpeloval tehdy premiéra Sobotku a interpeloval ředitele, nebo byl se podívat na ředitele Úřadu práce České republiky a tam mu to potvrdili. Minimálně 21 tisíc na osobu měsíc. To je prostě tak. Absolutně neuvěřitelná situace, ale říkejme to pořád, já slibuju, že tohle se doučím, protože to je prostě naprostá nehoráznost. Prostě, já nevím, kolik měli nějaké kapesné žadatele o azyl za komunistů, když přišli do Rakouska nebo do Německa. Netušíte? To by se mohlo vědět. Ne, netuším. Taky netuším, ale vím, že tohle je ověřené. V řádu jednotek, nebo řekněme měsíčně stovek marek, že měli v těch lágrech jídlo nějaké a ta dávka stačila tak na zubní pastu a cigarety. Oni dostávali ty základní potraviny, ale bylo to kapesné, jenom když to není kapesné, oni dostávají... Tohle je velmi slušná mzda. Přesně tak. Tady další SMSka. Dobrý večer, dnes mě při frontě u pokladny praštila do očí titulní Strana respektu. A ten titulek zněl. Petříček se nechtěl stát loutkou a vytvořil si tak mnoho nepřátel. Samozřejmě to bylo na čestném místě. Otřesné vymývání vosků, píše posluchačka Veronika. Tak co říkáte na to, že Petříček se nechtěl stát loutkou? Já když jsem to četl, tak jsem se u toho usmíval. Je to loutka lidí jako Poche a Prouza, že? To znamená takových těch arci
probruselských sociálních demokratů. A to, že má mnoho nepřátel, o tom samozřejmě nepochybuju, ale pokud někoho chválí současný Respekt, tak bychom měli být na pozoru. A to ať zase malinko odbočím a řeknu něco osobního, možná mi budou někteří posluchači rozumět, já měl Respekt jako časopis hrozně rád. Já jsem dokonce tam mám asi dva články za svou kariéru, což je malinko, jo, ale byl jsem na ně tak hrdý, když mi tam něco otiskli, bylo to tehdy něco o ekologii. A měl jsem ten časopis hrozně rád, byly tam dlouhé články k přemýšlení, že jo, o světě, a to, jak ten Respekt neupadl, ale to, jak se nechal koupit, jak se zaprodal, jak se stal prostě ubohým propagandistickým plátkem, to je opravdu smutný příběh. A je to smutný příběh vlastně z toho druhu, jako je úpadek těch našich liberálů, kteří dnes bojují proti svobodě slova. Respektu je škoda, no ale co už. Přesně tak, co s tím neděláme. Pane docente, teď tady mám přímo na vás. Hezký večer, pánové. Chtěl by pan Konvička přednášet bohatým marťanským studentům s možností zvýšení platu o 50 tisíc, když by hrozila možnost, že tito studenti by při studiu v přírodě s radostí zašlápovali vzácné brouky. Děkuji za odpověď. No to bych samozřejmě nechtěl. Helena ze Severní Moravy. Ale jinak já tak trošku marťanským studentům přednáším, jo. Čistě mezi náma oni ti studenti biologie jsou často nadšenci, kteří prostě opravdu hoří pro svůj obor, a všichni víme, že nadšenci pro něco tak trošku marťaní bývají, ale moji studenti nezašlapují vzácné brouky, tím si buďte jist. Tady mám dotaz. Jak je vůbec možné, že si ta vlastizrádná kuna Kalousek dovolí někoho nazvat nacistou, dokonce za to, že dotyčný požaduje válečné reparace od nacistického Německa a není trestně stíhán? To je na Kalouska. Kalousek, nemá moc cenu si povídat tady o charakteru a kariéře pana Kalouska, ale ten dotaz je případný, protože jsme tady měli před několika málo hodinami, že jo, jedno smutné výročí, nebo takhle pěkné výročí, protože to bylo výročí osvobození Osvětimi, ale smutné kvůli tomu všemu, co tomu osvobození Osvětimi předcházelo. A byli jsme svědky jednoho z nejodpornějších divadel, jaké jsem tady v téhleté zemi viděl, když se k holokaustu a jeho historii vyjadřovali jaksi všelijaké osobnosti našeho života, mezi nimi i Kalousek. Zvlášť žinantní byla eurokomisařka Jourová a bylo jich více. A možná jste si všimli, všichni tihleti jako dobroseři odsuzovali ten holokaust a říkali, jak to bylo strašné a takhle. A taky upozorňovali, že nám zase v Evropě narůstá antisemitismus a Židé se začínají bát a Jourova dokonce přiznala snad, že začínají utíkat z Evropy, ale nikdo z nich neřekl ani náznakem, kdo způsobil ten holokaust, a nikdo z nich neřekl ani náznakem, koho se evropští Židé bojí dnes. Kdo dneska mlátí evropské Židy, kdo dneska pochoduje po německých městech a vykřikuje proti židovská hesla, kdo v současné době zapálil v Německu několik synagog, kdo vraždí židovské učitele a žáky, kvůli komu Židé z Evropy utíkají. Takže, přátelé, je to samozřejmě kvůli Mohamedánům, ten současný začínající holokaust, a ten holokaust před 70 lety způsobili nacismem nebo nacistickou ideologií sfanatizovaní Němci. Ti samí Němci, nebo prarodiče těch Němců, kteří dneska pozvali do své země a do dalších evropských zemí jaksi nové antisemity Mohamedány. Jo? Takže Jourová, Kalousek a tak dále na to poněkud zapomněli, tak jsem je doopravil. No. Tady další. Dobrý večer. Klaus mladší je nespolehlivý. Jinak mluví a píše, ale když dojde na hlasování, je poslušný člen ODS,
Víš jeho podrazy na pana Okamuru, jak o tom mluvil Tomio Okamura na Svobodném rádiu. S pozdravem, Olga Králová, Dobronin. Ano, Tomio Okamura tady tvrdil, že když chtěli zvolat mimořádnou schůzi sněmovny a v našem působení v Afghánistánu, tak Tomio Okamura sehnal 38 podpisů, potřeboval 40. A proti Afghánistánu se vyjadřoval i na stránkách Facebooku, nebo i na, já jsem to četl na Novinkách, pan Václav Klaus mladší a pan Foldyna. Když přišli s podpisem Tomio, když tam přišel za nimi, s podpisem toho archu, aby měli 40 poslanců na vyvolání té mimořádné schůze, tak jak pan Foldyna, tak pan Klaus jim to odmítli podepsat, aby se ta schůze o působení našich vojáků nebo rozšíření té naší jednotky, tak aby se jednalo na mimořádné schůze, odmítli to podepsat. A předtím psal tvrdý článek proti našemu působení v Afghánistánu. Chcete po mě vyjádření? Ano. Já to řeknu tak. Momentálně intenzivně podporuju poslance Klause s tou jeho aktivitou o sociálních sítích. Ale spasitel to není. Spasitel to není a já to vím. A kdybych si měl z těch tří Foldyny, Okamury a Klause vybrat, s kým teda skončit na tom pustém ostrově, asi bych si vybral Okamuru. Já taky. Protože podobných zkušeností mají i jiní poslanci z jiných stran, se kterými jsem hovořil, a ty mi taky říkali. Já tady nechci hovořit o špatných zkušenostech. Možná to řeknu jinak. Je to trošku ublížené, trošku osobní. Vzpomeňte si na ta léta 15-16, když tady nějaký Trouba Konvička a řekně nějaká neúplně kamerově sympatická Wolfová a nějaký naivní, politicky naivní Hampl a pár prostě bláznů kolem nich se snažili něco rozjíždět. A vzpomeňte si, kdo z těch lidí jim tehdy pomohl, těch lidí se štítil. Nepočítejme teď jako Tomia Okamuru, protože ten byl opravdu v jiné situaci, tam to bylo, jak už jsme o tom mluvili, prostě takové nešťastné, ale prostě kdo z těch ostatních spasitelů hnul prstem. Tak, to je asi vše, co bych tomu řekl. Jasný. Já jenom dodám, že on už předtím, pan Václav Klaus mladší, slíbil paní Janě Černochové, tedy vede to šéfové poslaneckého klubu ODS, že v případě žádostí nebude hlasovat pro tu schůzi mimořádnou. Takže teď jako od toho, to jsou jiné věci, on prezident Zeman by pro ně asi taky nehlasoval, kdyby byl poslancem, ale ta první věta té nespolehlivosti, to bych asi podepsal. Já taky. Nicméně máme po 21. hodině, omlouvám se všem, na které jste nedostali. Pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas, bylo to zase velmi výživné, hodně sledované a jak jste viděl z reakcí některých docela i útočné, ale to je... To patří k věci a to má být, já jsem přesně, vděčný tak. Za ten útočný dotaz a jak se říká, jen houšť a větší kapky, protože to má být. Takže já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si, až se něco zase udělá, abychom si zase také popovídali a budu se těšit zase příště naschledanou a naslyšenou tedy. A teď bych vám popřál, aby se vám dařila nejenom vaše práce, tedy na škole, ale aby se vám dařila i vaše publikační činnost a působení na Facebooku. A co ta ruka? Už je tak v pořádku? To... Už se dá psát? Jo, děkuji za dotaz. Ruka už je dobrá a je to super mít pravou ruku a pomalu to rozhýbávám samozřejmě a člověk je jako znovu zrozený. Prostě, já si ještě dáte větičku, já bych posluchačům, vám samozřejmě taky, ale posluchačům popřál hezký večer a klidnou noc a krásné ráno. Tak já jim to přeji taky a na to si pustíme právě tu krásnou písničku od Jiřího Schellinga. Vážení přátelé, vážený pane docente Konvičko, přeji vám všem ze studia Beta Svobodného rádia dobrou noc. Díky.